jsou vojáci ukrajinské armády, na náměstí Svobody v centru města vlají ukrajinské vlajky. Cherson byl prvním větším městem, kterého se Rusové zmocnili. Ústupové cesty ruských okupantů jsou teď podle ukrajinské rozvědky pod palbou ukrajinské armády. Ruské ministerstvo obrany mezitím oznámilo, že ráno dokončilo stažení 30 tisíc ruských vojáků z pravého břehu Dněpru a Rusko Cherson dál považuje za svoji součást. Na vojenské operace kolem Chersonu se teď podíváme blíž s Jiřím Vojáčkem, publicistou a vojenským analytikem. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Můžete popsat, co už se ví o těch vojenských operacích, které se v posledních dnech odehrávaly u Chersonu? Zdá se, že Rusové skutečně nehráli žádnou habaďůru, to znamená, že skutečně v posledních dnech probíhalo stahování ruské armády z levého břehu. V současné době se vlastně hraje zejména o ta území, která jsou nad Chersonem, to znamená tam, kde se nachází Nová Kachovka, velká vodní nádrž, která je v současné době jedním z pouhých tří zdrojů pitné vody pro celý Krymský poloostrov. V současné době to vypadá, aspoň podle informací, které máme z místa, že skutečně ruské jednotky už nejsou ve městě a Cherson drží Ukrajinci. Znamená to, že v samotném Chersonu už tedy nejsou žádní Rusové a nebo tam stále ještě může být určité nebezpečí? Určité nebezpečí tam rozhodně hrozí, dá se předpokládat a už jsme to viděli v několika předchozích případech, že to město bude na mnoha místech zaminované. To znamená, v současné době budou zahajovány odminovací práce a ty budou určitě trvat několik týdnů, možná několik měsíců. Nedá se říct, že by v současné době tam nebyli žádní ruští vojáci. Určitě tam nějací jsou, které prostě jednotky nechali za sebou. Také se proslýchá, že spousta ruských vojáků se obléká do civilního oblečení, aby se dostali na druhou stranu. Zároveň na severní části Chersonu proběhla malá bitva ruské armády, ústupující ruské armády přes ten Avdijský most s partizány z okolních oblastí, prakticky z celé chersonské oblasti a při té malé bitvě přišlo o život minimálně několik set až možná tisíc ruských vojáků. To znamená, že to stahování není rozhodně tak jednoduché a tak hladké, jak tvrdí Rusové sami. Na to jsem se chtěla zeptat, jak to stahování ruské armády na východní břeh nakonec probíhalo, jestli se dá věřit těm informacím, že tedy 30 tisíc vojáků se stáhlo na druhý břeh Dnipru. Myslím, že to číslo může odpovídat. Na druhou stranu Rusové také s tím číslem vydali informaci, že šlo o prostě klidné stahování, že šlo o výborně provedenou vojenskou operaci. Nic nemůže být dále pravdě. Část těch vojáků se skutečně zhruba dvě třetiny stáhly, ovšem ten zadní voj, ta zhruba třetina těch 8-10 tisíc vojáků, ti se zapojili do bojů v posledních dnech s ukrajinskými jednotkami a s ukrajinskými partizány, kteří je velmi intenzivně napadali a, jak jsem řekl před chvílí, podle posledních informací tam Rusové nechali minimálně několik set, možná až tisíc vojáků. To je pro ně důležité i z toho ohledu, že vlastně nebojovali vůbec, neproběhl žádný boj o, jak jsem říkal před chvíli, tu Novou Kachovku, tu vodní nádrž, která je vlastně mnohem ze strategického pohledu důležitější než samotné město. No a kromě té obrovské symbolické hodnoty, tak jaký strategický význam má tedy to, že Cherson je zpátky v ukrajinských rukou? Cherson je vlastně na půl cesty do Nikolájevu a do Oděsy. Už od začátku Rusové tvrdili, že chtějí Oděsu jako jedno z největších a nejdůležitějších ukrajinských měst dobít. To se jim nepovedlo přes několik útoků i z moře, i po zemi. Nedostali se dál než do Nikolájevu a ve chvíli, kdy v současné době vlastně obránci ukrajinští drží Cherson a stojí vlastně na březích Dněpru, tak z druhé strany se přes jejich obranu bude pronikat velmi, velmi těžko. Zároveň to ale Rusům dává, paradoxně je to vlastně z vojenského hlediska, je to rozumné, co udělali, protože jim to dává možnost přeskupit síly a nasadit je na jiném místě fronty. Jaký postup se dá teď čekat v té oblasti, když tedy Rusové se opevňují na východním břehu Dněpru, Ukrajinci na západním a navíc se blíží zima?
No, ono to vlastně vyplývá z toho, co jste teď řekla. Dá se čekat, že vlastně teď se tam nic nestane, protože ve chvíli, kdyby Ukrajinci chtěli pokračovat v tom útoku, tak budou mít obrovské ztráty, přejít tak velkou řeku, jako je Dněpr, vybudovat nějaké předmostí proti tak silnému protivníkovi, který má vlastně víc vojáků než vy sami, je prakticky nemožné. Rusové naproti tomu už ukázali, že prostě nejsou schopni Cherson ani udržet, natož pak ho nějak jako využít pro pochod dál na západ. To znamená, že v současné době se dá předpokládat, že se ta fronta ustálí a že ty hlavní boje se přesunou pravděpodobně na východní část Ukrajiny, kde mimo jiné je také vhodnější terén. Proč právě na východní část? Kam konkrétně by Ukrajinci tedy mohli zaměřit svoje síly v tuhle chvíli? Dá se předpokládat, že s tím, jak vlastně skončila mobilizace, díky které vlastně Rusové se přišli k dalšímu zhruba 300 tisícům vojáků, tak v současné době budou budovat nové jednotky pro ofenzivu hlavně na té východní části Ukrajiny. Teď právě v těchto dnech probíhají návazně na tu mobilizaci každoroční odvody, zimní odvody, klasické odvody, které probíhaly i v Československu nebo v České republice. A dohromady s tou mobilizací jim to dá zhruba 500 000 dalších vojáků. Dá se předpokládat, že většina z nich bude teď vystrojena, vyzbrojena. A můj odhad je, že někdy v únoru nebo v březnu budou použiti pro to, aby zejména dobyly ta území na východní Ukrajině, celá ta území do Doněcké a Luhanské republiky, protože to je vlastně to základní, pro co Rusové šli do té války. Říká vojenský analytik Jiří Vojáček. Děkuju, naslyšenou. Hezký večer.